Tak minulá sezona byla pro všechny dost složitá z důvodu té covidové situace, protože byla vlastně ten začátek byl takovej, nevědělo se, jak se bude, jestli se bude hrát a podobně. Pak se ta soutěž rozběhla bez diváků, pak se přerušila, že chodili jsme trénovat do Dobříše. A pak se to zase rozběhlo zase bez diváků, víceméně to bylo složitý, řekl bych hlavně pro, tak to, že se nevědělo, nevěděli jsme, jako, kolik zápasů se odehraje, stihne se celá část a tak dále a tak dále. Určitě to bylo složitý hlavně pro majitele klubů nebo ty, kteří vlastně to financují, protože nikdo nevěděl, jakým způsobem na to zareagují partneři, jakým způsobem se k tomu postaví stát a podobně. Tady došlo k nějakým úpravám těch platů. A takže to bylo taky jako takový ty technické věci, které, když to vezmu, tak ta sezona byla v tomhle tom výjimečná. A co se týká té sportovní stránky, tak si myslím, že tím, že jsme vyhráli základní část, relativně jsme se vyhnuli nějakým takovým jako výkyvům velkým, tak ta sezona jako z tohohle pohledu jako dlouhodobá část byla výborná. A potom playoff, tak když to vezmu první kolo, jsme odehráli, bylo to velice těžká série, ale zvládli jsme ji dobře. Dobře jsme i jako celkem si myslím takticky proti té Olomouci, že která byla urputná v té obraně, neměli jsme s ní úplně jako bilanci nějakou aktivní, bylo to myslím 50 na 50 po té základní části. A pak bohužel ten Liberec, no, který mě mrzí hrozně ty dva zápasy první, protože si myslím, že tam se to rozhodlo. Protože ten do dneška nevíme proč, bavili jsme se o tom s klukama i s Milošem Hořavou. A ten vstup do té série byl z naší strany takový neplayoffový. Neměli jsme ten playoff mod. A od toho třetího utkání se to zlepšilo, i když jsme ho ztratili a bylo to velice těžká situace z 0-3. Tak jsme vstali z mrtvých a utekli jsme Hrobníkovi z lopaty, dostali jsme to na 3-3 a bohužel ten sedmý zápas byl zase takový trošku v křeči, hlavně ta první polovina. Nebyli jsme nějaký uvolněný, myslím si, že tam bylo možná nějaký určitý, nevím, no, tak prostě bylo to podobné jako ty první dva zápasy, no, a v tomhle tom nám to uteklo a tím samozřejmě ta sezona zase tím závěrem se zase hodnotí tak, jako že sice to skončilo bronzovou medailí, po delší době konečně si zase něco, teda aspoň vyhrál prezident, aspoň teda medaile nějaká, ale samozřejmě ve Spartě jsou ty ambice nejvyšší a hlavně takový ten kámen, který valíme před sebou vždycky, aby jsme to prolomili už jednou a ten titul udělali, tak se to zase odkládá, nevíme na jak dlouho, my věříme, že prostě každý rok, že to nějak dáme, no. Ať tady budu já nebo dokoliv jiný, tak prostě doufám a věřím tomu, že ta Sparta to urve, ale ten sport nejde naplánovat. No v hale bez diváků, z začátku to bylo takový strašně divný pro všechny. Jak bylo takový to ticho, tak to bylo takový spíš jako ty přípravné zápasy, když se hrajou s menším počtem diváků. Ale upřímně potom musím říct, že jsme si na to tak nějak všichni zvykli, tím nemyslím jenom my jako hráči, i trenéři, ale i potom soupeři, když jsme se bavili. A trošku jsme se obávali toho, že ty diváci většinou ty mužstva dostanou víc třeba do nějakého většího nasazení. Ale musím říct, že po sportovní stránce spousta zápasů bylo dobrých, že nebyly tam nějak, jako, že obávali jsme se toho, že to nebude tak třeba vyhecovaný. Rozhodoval, protože v podstatě tou další sezonou my jsme s Milošem se o tom bavili. Jednak jsme se neznali a byla to pro nás jako taková ta zkušenost. Jeden od druhého jsme nevěděli pořádně co čekat, nicméně jsme jako jeden ke druhému měli velký respekt od začátku a musím říct, ta spolupráce byla pro mě úplně luxusní. Jo? Jednak po lidské stránce Miloš a jednak po pracovní stránce nebo to, jaký má zkušenosti, tak fakt to bylo pro mě jako úplně parádní sezona a strašně jsem o to stál, aby tady on zůstal, protože kdyby tady zůstal, tak bych já pokračoval určitě, pokud by teda byl zájem z toho klubu, který od určitý doby už nastal, někdy od ledna tuším, že bychom jako třeba se domluvili na prodloužení. Ale my jsme oba řekli, že uvidíme, jak dopadne playoff, protože od toho se to všechno odvíjí. A Miloš už byl díl rozhodnutý, že prostě nebude, protože on to takhle má zkrátka nastavený. Takže jsme se ho snažili přemlouvat já strašně dlouho i, aby zůstal.
A pak jsem tím pádem váhal i já nad, sám, jako nad tím mým setrváním, jaký to bude mít význam pro Spartu i pro mě. Protože aby to se mnou se netáhlo, aby jsem nepotápil nějak ten klub v tom smyslu, že jo, ono si zase vypadlo v play-off, vyhrála se základní část už po několikátý a podobně. Takže to bylo taky pro mě důležitý, aby jsem cítil, jestli to má nebo nemá význam. Cítil jsem velký zájem ze strany klubu, což mě strašně potěšilo a těší dál a je to i závazek. Ale pak jsem cítil i ze strany těch klíčových hráčů, kteří prostě si se mnou sedli a tak nějak jsem cítil upřímně, že mě jako hučej do mě, abych prostě zůstal, tak i to byl ten důvod, jako proč po tom nějakým rozmýšlení jsem udělal to rozhodnutí, nahodil jsem motory a jdu dál. Ambice v nový sezóně a ve Spartě, jaký myslíte, že nebo jakou myslíte, že bych asi měl dát odpověď? To je prostě, navíc jsem na to před chvilkou odpovídal, prostě pokusit se prolomit to, co všichni chceme. No. Takže hrozně bych si to přál. Přál bych si to sobě, přál bych to pro Spartu, přál bych to těm klukům tady, majiteli, všem prostě, který se o to tady budeme snažit. Ale to je prostě až ten konec. My bychom v této sezóně nás čeká docela dost zápasů, jednak je rozšířený počet týmů, takže z 52 se to zvedne o 4, plus tam máme Ligu mistrů a plus máme turnaj v Davosu, to znamená, my pojedeme v této sezóně poměrně hodně náročný program, takový ten režim NHL nebo KHL, kdy se hraje 12-13 utkání za měsíc, což je v podstatě zápas obden. Takže to bude velice náročný, takže bych to rozdělil na ty dvě části zase, zvládnout toto vytížení a připravit se dobře na ten konec. S Tomášem Havlem už tady, Tomáš byl vlastně loni několikrát u týmu, pak v tom závěru nám pomáhal vlastně s tou druhou skupinou nehrající pro playoff a na vlastně nám pomáhal i v playoff. Už je to trenér, který tady prošel, nebo je spojený se Spartou a staral se nám o takzvaný jako farm klub, že tu máme farmu v Sokolově. Není to úplně farma typická, ale prostě staral se o rozvoj těch našich mladých kluků. Takže nebyla to úplně první volba, to musím říct taky na rovinu. Měli jsme tady nějaké alternativy a varianty a postupně se to nějakým způsobem zavíralo, až padla volba na Tomáše Hamaru. Bylo to i z toho důvodu, že jsme nechtěli, když jsme se bavili s to nějakým a s Línou o tom obsazení, tak když padlo na začátku jméno Tomáše Hamary, tak vlastně se to hned odsunulo, protože v Sokolově s ním byli spokojení a my jsme nechtěli přijít o svého trenéra a na naší farmě kvůli tomu, aby se nám staralo o ty naše mladé kluky. A když potom jako došlo k nějaké dohodě, že tam dáme jinýho svého trenéra, tak jsem si Tomáše stáhnul k sobě a těším se na to. Je to zase, je vždycky každý jako trenér, s kterým já spolupracuju, tak se chci něco naučit, obohatit. Mě přinese třeba nějaké nové věci. S Milošem to bylo. Já nemůžu říct, že bych pracoval někdy s někým, s kým bych si nerozuměl nebo nesedl. Vždycky je to taky o té komunikaci, aby jsme si řekli věci, co a jak a uvidíme. Takže pro něj to určitě taky bude nová situace. Takže je to pracovitý kluk a věřím tomu, že nám zapojuje se do toho Jarda Hlinka víc. Takže v této poměrně si myslím náročný sezóně na počet zápasů. Bude určitě potřeba, aby každý přeložil kouk dílu. Na to posílení v kádru uvidíme. My chceme jako zapojit poměrně ty mladý kluky. Uvidíme, jak na tom budou, protože říkám, loni měli hodně těžkou sezonu, spousta těch kluků a jako promeškalo víceméně celý rok, takže uvidíme, jestli tam bude nějaká díra nebo nebude, ale myslím si, že tam nějaký prostor na to doplní ještě je. Uvidíme, jak se to bude celý vyvíjet. Já tvrdím jedna věc, ten kádr je otevřený vždycky do konce přestupního období, což je do konce ledna.
Takže tam prostě pořád je to nějaký jako jak to řekl, živý mechanismus, s kterým se dá pracovat. Budou hráči, kteří třeba nebudou vytížený, spokojený ze svojí rolí, nebo naopak někomu to nevíde, nebo budou nějaký zranění a ty mezery se třeba nějakým způsobem budou vyplňovat. Ale pochopitelně vždycky je to taky odvislý od toho, jestli třeba že na to budou finance, jakým způsobem by se to doplňovalo. Já osobně si myslím, že by bylo dobré, kdyby přišel ještě jeden obránce a jeden takový dobrý, silný centr, který je spíš jako defenzivního ražení, takový silový útočník, který prostě umí vyhrát bule a umí hrát výborně oslabení a předbrankový prostor. Prostě takový ten, jak se říká, power forward, silový útočník a do centra. No. Takže myslím si, že ale jsme schopni rozjet to bez nich, uvidíme a když by potom tak se třeba doplní, uvidíme taky, jaká bude situace na trhu nebo jak se to vyvíjí a všechno se to taky odvíjí o financí. Takže na tuhle otázku, ale když to teď vidím, tak vidím to jako na centra a na obránce. Já taky jako na čem nejvíc bazíru asi jednak taková ta týmová disciplína, hraní disciplína, profesionální přístup. A já mám takový jako v oblibě takový ty tři slova jako koncentrace, intenzita, úsilí. To jsou, v tom je obsaženo všechno a na tomhle tom si myslím, že já nejvíc bazíruju. No. Při komunikaci s hráčem, tak jednak si myslím, že je potřeba vždycky vést takový jako celkem přímý rozhovor, protože já nemám moc rád, když se chodí nějak jako kolem horký kaše. Někdy je dobrý slyšet i nepříjemné věci prostě do očí, rovnou, napřímo, takže ta komunikace musí být férová. A ideální je, když je to s obou stran. Ale pochopitelně jsou hráči, kteří jsou komunikativnější, jsou hráči, kteří tolik ne, ale myslím si, že tam nejdůležitější asi bude jako férovost. Jo? Samozřejmě záleží to vždycky, o jakou komunikaci jde, ale vy potřebujete slyšet názor hlavně zkušených hráčů. Ta komunikace je hrozně důležitá, nejenom v hokeji, ale obecně v životě. Jo. Takže jako, myslím si, že ale na tu otázku, když odpovím tak jako jednoduše a stručně, tak si myslím, že je důležitá upřímnost a férovost. No. Takže já řepu znám jednak z nároďáků a jednak když jsem sem přišel s Milošem, tak Řepa vlastně už jako kapitán byl a myslím si, že tu práci jako kapitána odvádí dobře a já mám Řepu rád i jako lidský, nejenom jako hokejový, ale lidský, takže mi to vyhovuje, že je kapitán a myslím si, že s tou rolí se postupně jako zžívá čím dál tím víc. A i on, jak nabírá ty zkušenosti a i tím, že dělá toho kapitána, tak já jsem s ním naprosto spokojený a myslím si, že i do toho mužstva, že ten Řepa, jednak výkon má na ledě, pochopitelně, ale pak je potřeba samozřejmě i v té kabině, taková ta prodloužená ruka trenérů, i v té komunikaci, co se týká, je to poctivý kluk do tréninku, poctivý kluk do zápasu, nic nevypustí. A to jsou takový ty základní předpoklady pro to, že ten kapitán už jenom tou svojí prací a tou svojí poctivostí, že je na správném místě. A když se do toho probítnou i ty povahové vlastnosti, že prostě je to takový ten týmovej, který prostě chce navíc z něj cítit, že chce vyhrát, že chce ten úspěch ze Spartou. A to si myslím, že je teda to správná volba. Pochopitelně nemůže to zůstat jenom na něm. Máme tady kluky další zkušený, který jsou vedle něj, ať už když to vemu z obrany, tak je to, že to Jurčina, Poli, Polášek, jsou kluci, který dneska už i Pačes, když měl loni teda blbou sezonu kvůli zranění, tak jsou to kluci, který v tomhle tomu musí pomoct něma, který přišel, tak taky parádní týmový, který je schopný pomoct tomu už tvoji verbálně v té kabině. A z útočníků Horina, Sob, to jsou kluci, který Buchta, Formič, tyhle ty kluci musí pomoct. No. Taková, jako bych řekl, prodloužená ruka na ledě pro trenéry, tak většinou jsou to ty zkušený hráči, kteří jednak už jsou takticky vyspělí a jednak se nebojí mluvit, takže třeba občas přijdou s něčím sami třeba, jo, a já se tomu vůbec nebráním. Jenom je o tom to vyhodnotit, jestli jo nebo ne. Prostě jsou to, ať už jsou to drobné změny v systému, nebo ve hře, nebo v napadání, nebo po bulích, jo, když jsou nějaký signály.
nebo třeba v přesilovce, tak v tomhle tom, jo, tak občas ty kluci si sami řeknou třeba, nebo řeknou, ale já když tam jdu sám nebo něco, tak se nalítáme bez puku a co změnit, co jít ve dvou nebo ve třech, co zavřít mantinely, nebo jestli takovej ten, to je spíš takové jako trošku odbornou diskuzi, ale prostě občas ty kluci, ty zkušenější, nějaký ten impuls dají a já na to musím reagovat, to 100%, musím poslouchat názory hráčů, bez toho by to nešlo. Tak když to vezmu od zhora úplně, tak je jiný majitel. Jsou jiný, kromě teda Petra Přikryla, tak jsou v podstatě jiný realizační tým. Když neberu jako kluky, jako Maséry, jako Pepu Tomu a Hinka Svobodu, tak prostě ty lidi tady a doktory, který tady to zázemí a ty lidi úplně luxusní, jo, takže dělají dobře práci a charakterově taky, takže na ty jsem se vždycky těšil, nebo těším se na ně. A tady v tomhletom směru to zůstalo stejný, ale jsem za to rád. A samozřejmě vyměnili se hráči, některý takový z těch kluků, co tady je, tak třeba Buchta, nebo Formič, Poli taky tady, že jo, zůstal. Ale jinak jako vesměs je to o hráčích, kteří jsou noví a ty sportovní cíle, ty ambice jsou pořád stejný. Takže jako kromě toho ty změny těch person nebo to personální obsazení je trošku někde jiný, tak jinak bych řekl, že až taková změna to není, no. Pokud by přišla ta nabídka, tak ty budoucí roky, nevím, jak dlouho vydržím u trénování, nebo jak dlouho mě to bude bavit a jestli bude o mě zájem. Musí na to být určitá konstelace, jo? To znamená, myslím si, že do Ruska teď, co vím, tak ten trend je spíš, že si tam držej svý trenéry ruský a že ty cizinci to tam mají daleko těžší. Já tu druhou sezonu, když mě vlastně vyhodili, tak si myslím, že to bylo už dopředu připravený, protože vlastně týden po mně šel trenér kanadský, nevím, jak se jmenoval, už on pak trénoval v Švýcarsku, myslím, možná tam ještě je, z Jaroslavly a zůstal tam jenom v Omsku trenér a ten teda v podstatě ty výsledky měl, takže přestože ta kritika na něj si furt snášela, Bob Hartley, který trénuje i tu lotyšskou reprezentaci, tak si myslím, že tam dovedl úplně výbornou práci, když jako není nějak extra oblíbený, ale tím, že to s nima vyhrál, tak tam zůstává dál a myslím si, že to velice kvalitní trenér, ale hodně ty Rusáci už se od nich učej, od těch zahraničních trenérů a jsou to trenéři, kteří třeba se vracejí už i ze zahraničních angažmá, takže už to není taková ta klasická ruská škola, ale myslím si, že je to i taková ta politika toho ruského hokeje, vychovat si svý trenéry, netahat tam cizince, takže dostat se tam bude velice těžký zpátky, ale pokud by ten zájem byl a byla by ta konstelace a moje rodinná situace by byla taková, nebo že bych prostě i ta destinace, nevím kam, že by to bylo, je to strašně, ale musím říct, že to byla dobrá zkušenost a asi bych, pokud by to bylo zajímavý a v určitý době by mě to potkalo, kdyby se mi tam chtělo, tak bych klidně šel. Ale je tam strašně moc ale, takže si myslím, že to asi nevyjde. A co se týká nároďáku, tak to byla určitě, já vlastně tam pracoval de facto jako 3 roky jako asistent, ať už u Ládi Vojtka nebo Ládi Ružičky, a pak 2 roky jako hlavní trenér. Byla to vynikající zkušenost, ať už jako asistent nebo jako hlavní trenér, ale bohužel jsme chytli to období takový to bezmedailový a zabudovávali jsme plno nových kluků, mladých hráčů, taková to obměna těch generací. A takže pokud by ten zájem byl a já bych cítil se na to, že prostě je ta správná doba, nebo že prostě prolomím takovou tu auru toho, řekněme, že jsem nevyhrál, nebo tohle, jak se to jako kolem mě nějakým způsobem jako motá, tak bych musel vědět, že zrovna třeba mám za sebou nějakou úspěšnou sezonu, nebo prostě by opravdu ta konstelace byla taková, tak bych asi šel. Ale taky si myslím, že to asi v budoucnu uvidíme. Teď je tady nový model nějaký zase, že si vlastně GM jako generální manažer vybírá realizační tým, jestli to je na každou akci někdo jiný, nebo jestli, jak to bude dál vypadat, to nevím, ale moc se tím nezabývám. Teď se
zaměřuju prostě na Spartu a chtěl bych to ze Spartou prostě urvat. To je jediný cíl, který momentálně já mám. Na 2000 mistrovství je, tak samozřejmě to je doživotní vzpomínka, tam se vyhrál titul a to budu mít navždycky v sobě. Bylo to, i ta příprava byla taková zvláštní, byl to v olympijském roce a protože Růža jako hlavní trenér vedl Slávy až do finále, takže s Ondrou Weissmanem jsme tu přípravu měli na starosti celou my a 2 měsíce jsme připravovali kluky. Ani jsme nevěděli, jestli kdo přijede, nepřijede se na HL pořádně a tím, že byl olympijský rok, tak většinou ty kluci se na HL nejezdějí. Nakonec ve finále přijel Rosíval jenom, který nebyl na olympiádu, nějak se neurazil a přijel. Jarda Jágr byl z Ruska a mladý Voraz, to byl ještě mladý, že jo, to byl úplně bažant. A Okon do brány a jinak to bylo všechno. A zbytek to byli spíš jako kluci, kteří teprve ty zkušenosti nabírali a my jsme si neměli jedinou zkušenost. Takže začali jsme hrozně blbě. Ten turnaj jako vůbec se nevyvíjel dobře. Dokonce jsme byli na hraně poslední 2 zápasy, že nepostoupíme do playoff, protože oba poslední zápasy s Lotyšem a s Kanadou jsme museli vyhrát, jinak jsme jeli domů. Že? A tím, že to bylo v Německu, tak jsme ani pomalu, já si pamatuju, vybavu si, že už jsme hledali takový ty, co tam přijeli různý možný třeba kamarádi nebo nějaký známý autem a už jako jestli zpátky jako má volno v autě, protože jsme říkali, že najdeme nejhlubší kanál, kterým se potom, kdyby jsme nepostoupili, budeme vracet domů. A nakonec jsme to zvládli ty 2 zápasy a možná i tímhletím, že to z nás spadlo, že vlastně ten postup do čtvrtfinále byla pro nás taková jako obrovská úleva, tak potom prostě najednou to mužstvo jako začalo hrát opravdu jako mužstvo. Ale už ty poslední 2 zápasy byly o bití a nebití. My už jsme to playoff vlastně hráli ty 2 zápasy předtím a možná to nám pomohlo. A pak pochopitelně vždycky v této cestě, když se něco povede, vždycky u toho musí stát obrovský kus štěstí. Jít tomu naproti to určitě, ale i to štěstí. Jako s Finama jsme vyhráli na penalty, s Švédama jsme 7 vteřin před koncem vyrovnali, na penalty jsme vyhráli, s Rusákama jsme dali v první minutě gola a pak jsme byli na takovém kolotoči, že jsme ani nevěděli, na kterou stranu hrajeme. A ono to dopadlo. No. Takže prostě je to zážitek na celý život a ty vzpomínky tam a spoustu příběhů tam samozřejmě z toho mistrovství je, ale to je tady na úplně jiný povídání. Ale. No asi to bude spojený s tím mistrovstvím světa a tím, že se tam uhrála ta medaile zlatá, tak ať už to byl semifinálový zápas se Švédama, kdy jsme vlastně vyrovnali těsně před koncem a pak finálový zápas s Rusákama taky prostě a ten konec, to všechno, jak jsme tam obránili 6-3 oslabení dlouho, ty kluci jak tam úplně lezli po tom ledě, tak tohle asi, to si myslím, že ve mně zůstane. No. Tak teď už tam v podstatě v NHL zůstaly 2 týmy, Tampa s Montrealem, takže tím, že oba týmy jsou mi sympatický a přál bych to z hlediska toho, že máme zastoupení jenom v Tampě, Rutiče a Ondru Paláta, tak samozřejmě Tampě z důvodu těch našich kluků, nicméně z důvodu třeba nějaký té historie, tak ten Montreal přeci jenom to je jednak kanadský tým, který je to taková ta kolíbka hokeje a v Montrealu, když já jsem byl, tak když vidím, jak ty lidi tam tím žijou a po těch x letech, tak asi ten Montreal by, neříkám, že by to zasloužil, ale jako asi by to pro ně byla velká, obrovský jako vítězství. Tampa to uhrála loni, ale ono těch vítězství nikdy není dost, se toho člověk nikdy nenabaží, takže z hlediska těch kluků, našich Tampě, ale z hlediska jako toho hokeje jako takového, tak asi tý Kanadě. No. Můj nejoblíbenější film, tak já si myslím, že nemůžu jmenovat jako jeden konkrétní film, ale spíš ten žánr, který se mi líbí, tak víc stíhnu k českým filmům. A když to vezmu, tak asi takový nejoblíbenější možná spíš než film, tak mám rád takový třeba Chalupáře, nebo Byli jednou 2 písaři, spíš tady tyhle ty starší věci. A
nebo takový ty Formanové filmy, jako Hoří má panenko, nebo od Mencla, když, jak se to jmenuje, ten, jak tam zahrádkáři Karsko, Slavnosti sněženek, myslím, že to bylo, je to tak, jo, tohle to. Tak, takovýhle nějaký asi filmy z těch zahraničních, jako vyloženě, že bych něco, myslím si, že třeba takový taky spíš už z té dřívější doby Tanec vlky byl takový pro mě docela hezký film, když se také vybavím, a spíš prostě ty český, no. A musím říct, že těch míst, který bych chtěl navštívit, je hrozně moc. Protože i jednak z důvodu toho, že v podstatě dělám trenéra už, já nevím jak dlouho, 25 let, a ta práce je poměrně časově náročná a hrozně krátký časový úseky na to někam vypadnout. Proto třeba vlastně byla ta jedna z věcí, když vlastně jsem dostal nabídku ze Sparty před tím covidem, ta sezona, která se nedokončila, těsně před tím playoffem, jak se tady udělala ta změna s UV Krupem, a přišel Miloš, a pak potom já jsem hrozně váhal a Jarda Hlinka mě dost jako přemlouval. A já jsem potom už byl zlomený s tím, že teda jo, ale měli jsme tam takovej ten první větší rodinný zájezd, kdy i s těma dětma, že byli ze školy nějaký další prázdniny, a tím, že mám tři děti, tak se to nějak tak skloubilo a měli jsme zájezd do Asie, takovej docela poznávací, bylo tam spousta zemí, Kambodža, Vietnam, Laos, Tajsko, tohle Singapur, to všechno jsme tam měli, byly tam na to letadla navázaný, a dala si s tím práci moje žena takovým způsobem, že to bylo jako udělaný celkem jako hodně poznávací. A nakonec prostě jsem si jim omluvil s tím, že teda půjdu do Sparty, a mrzlo mě to vůči rodině. Oni nakonec byli připravení, že by to dali sami, ale pak začala být ta covidová situace taková, se vlastně začátku nevědělo, že to bude mít až takový dopad, no, ale víceméně jsme vycestovat nemohli, nebo oni hlavně. A tím se vlastně celý ten zájezd zrušil, ale určitě bychom to jednou chtěli absolvovat, hlavně s dětma. A když to vezmu jako z těch zemí anebo měst, tak já víceméně tíhnu víc k takhle třeba k Itálii, protože jednak mají dobrý hory a jednak mají dobrý moře a je to blízko, a hlavně výborný jídlo. To je jako vlastně, já kdykoliv jsem v Itálii, tak se nikdy nesklamu. Ke mně do hospody, můžou kdykoliv, ale já si myslím, že tam kofolu nemáme, nebo ne, myslím, vím. Neobsluhuju, já to neumím, jako tu práci těch lidí, číšníků, který, myslím si, že tahle ta jako branže jde trošku už jako do pozadí v tom, mladí to dělat nechtějí, ty lidi, kteří to dělají a dělali to a jsou na to zvyklí, tak stárnou a jsou unavenější, ať už se to týká kuchařů nebo těch číšníků, takže ty jejich práce si tam nesmírně vážíme. A celá vlastně ta gastronomie si myslím, že se postupně bude jako měnit, a ať už kvůli tomu, že prostě ta pracovní síla tam se strašně těžko schání, a druhá věc je, že nikdo neví, jak ta covidová situace, jak to všechno potrvá dlouho, jak se tohleto všechno jako bude řešit, protože jsme to nějakým způsobem s tím mým společníkem překlenuli, nebo překlenujeme furt. Ale víceméně já, kdyby jsem neměl toho mýho kamaráda, vlastně životního kamaráda a společníka v tomhletom, tak který se o to stará, tak by jsem tu hospodu dávno neměl. Jo? Já bych to dělat prostě nemohl, jinak to neumím. A tím, že on to tam drží, tak je příjemný tam občas přijít, najíst se tam nebo prostě tam posedět, ale to je tak všechno, čím já tam přispívám. Takže určitě kdykoliv, kdokoliv tam přijede, tak ať je hlavně spokojený. A já tam někdy třeba jako za tím barem třeba jdu, když tam je on, tak jdu pomoct, že třeba jsem schopný natočit pivo nebo natočit tu limonádu, ale víc moc do ničeho se nemotám, protože si myslím, že spíš když tam jsem, z důvodu toho, že bych jim třeba pomohl, když mám volno nebo něco, tak si myslím, že ty lidi, co tam dělají, tak z toho úplně nadšený moc nejsou, protože si myslím, že jsem tam spíš na obtíž, než abych jim tam pomohl. No.